Rozhodně jsem nikdy neměl pocit, že to nezvládnu. Bylo to sice těžký, ale myslím si, že jsem byl hodně motivovaný, abych to zvládnul a abych tu firmu v podstatě dotáhl společně se svými kolegy do toho dnešního stavu, do té dnešní podoby. Když jsme začínali v Třebechovicích, po těch kotrmelcích, které jsme absolvovali v Solnici po té povodni, tak to nebylo tak, že bychom přijeli do Třebechovic a koupili tady tenhle výrobní areál. Bylo to tak, že jsme tady začínali vlastně v prostorách pronájmu. Měli jsme v tu dobu, v tom 90. roce, pronajatou relativně malou část areálu. V areálu jsme spolu koexistovali ještě s řadou dalších firm, které tady měly buď to sklady nebo vlastní výrobu, ale nicméně postupem času se nám podařilo dopronajmout celý areál a posléze i ten areál odkoupit od původních majitelů. Musím říct, že významnou roli v tom, že se nám podařilo v podstatě zvednout ze země a znovu zahájit výrobu, etablovat se na trhu pod novou značkou, měla i spolupráce s firmou Provel, dneska firmou ProGroup, která byla v té době v Evropě jedinou firmou vyrábějící vlnitou lepenku speciálně pro zpracovatele. To znamená, oni v té době ani dneska neměli vlastní zpracování, ale soustředí se na výrobu papíru a vlnité lepenky z tohoto papíru.